Takže drahoušci, naše vystoupení je opravdu už u samého konce. Máme tady ještě připravenou tu jednu lidovou písničku od těch olympiků, krásnou, jasnou zprávu. Já ještě než to spustíme, tak bych vám ráda představila naše členy. Nová členka na baskytaru. Příště to musíme trošku organizačně udělat jinak, protože jste na ní dneska moc neviděli, ale když se vám uklodní tady vpředu, tak ji uvidíte. To je Vendulka Závodníková. Tak a máme tady další slečnu. Čím dál krásnější, čím dál větší. Kočka. Víte co? Ona ještě ke všemu chytrá. Jo, to jako moc často není dohromady. Kačenka Fajková. No a vedle ní stojí její neodolatelný, šarmantní fotbalista a zpěvák. Nádherný klobouk. Dívejte se, holky, jo. Když se na vás zakření takový borec, to prostě to nelze odolat. Ten vás může naštvat jakkoliv, ale mu nemůžete vůbec jako nic vyčíst. Tomáš Fajk. Další vedle, ten jedinej si může pěkně posedět. Tichej, nenápadnej, dneska pěkně vypečenej Dominik Pernica. Na klávesi hrál a zpíval, brýle si posunoval, všechno stihnul, usmíval se na vás a zpíval dneska opravdu fantasticky Martin Štěpánek. No a náš první už dospělý, myslím hlasově dospělý muž v kaštáncích, elektrický kytarista a zpěvák Felda Souček. No a pak už tady zbývají jenom dva staří známí u mixu. Martin Štěpánek senior. No a já jsem Jana Pernicová, to bez tak všichni už víte. Takže tohle všechno kaštánci z Horní Lhoty. Jsme moc rádi, že jste za náma přišli, když bylo dneska takový děsný vedro. A že nám zachováte přízeň. Určitě už jste zjistili, že máme tady místnost, kde se můžeme scházet i v zimě, že tam máme dokonce i prkna, která znamenají svět, a nebo Horní Lhotu, a nebo taky kaštánky. Takže nejradši budeme, když na nás přijdete zase na nějaký ten koncertíček, navštivte naše stránky. Mějte se krásně, hezký podzim, zimu a vůbec nádherný život. Čau!